de France, Giro d'Italia a španělská Vuelta. Tak takhle se nazývají tři největší a nejtěžší cyklistické závody naší planety. Takzvaná Grand Tour má 21 etap a závodníci během ní ujedou přes 3,5 tisíce kilometrů a nastoupají okolo 40 tisíc výškových metrů. K tomu všemu mají pouhé 2 dny volna. Závodníci, kteří po 21. etapě dovezou žlutý, růžový nebo červený triko do cíle, jsou výjimeční. Ale aby někdo dokázal vyhrát všechny tyto tři závody, musí být opravdu vyvolený. V celé historii silniční cyklistiky se to povedlo pouhým 7 mužům. Eddy Merckx, Bernard Hinault, Felix Gimondi, Jacques Anquetil, Vincenzo Nibali, Chris Froome a Alberto Contador. Ze všech těchto jmén vystupuje jedno jméno nade všemi. Ano, nachází se zde Eddy Merckx, považován za nejlepšího cyklistu všech dob, ale aby si obyčejní lidé zapínali televizi kvůli cyklistice, která většinu lidí moc nebaví, taky se není čemu divit, když přenos trvá okolo 6 hodin a někdy se rozhoduje až v posledním kilometru v závěrečném spurtu. Tak o to se zasluhoval přezdívaný španělský tanečník v pedálech El Pistolero, neboli jednoduše řečeno Alberto Contador. Svým jedinečným stylem závodění dováděl fanoušky podél trati k šílenství a zvedal miliony diváků ze židlí u televizoru. Ale pojďme hezky od začátku. Na svět se dostal 6. prosince 1982 v madridské nemocnici. Zde si ho o pár dní později přivezla matka do dělnického městečka Pinto, kdy vyrůstal v chudých poměrech. Nepocházel z cyklistické rodiny, rodiče se o jeho kariéru nestarali a na dvou kolech se projel poprvé až v 15 letech, když dostal bicykl k Vánocům od strýce. Pak se odhodlal k prvnímu závodu a žádná idylka, jako byste všichni čekali. Mladý Contador tápal, 2 roky marně čekal na jakékoliv vítězství. Až poté vyhrál horskou prémii na španělském juniorském závodu, díky níž dostal také svou první cyklistickou přezdívku. Pantány. To už opouštěl střední školu a spěchal k mládežnickému týmu Staje Ons. 3 roky na to se stal profesionálem a pak přišel 12. květen roku 2004. Mladý Španěl šlápal na závodu kolem Asturie, když se mu náhle při sjezdu z vrchařské prémie obrátili v oči svou. Na široké silnici se jeho tělo v křečích zmítalo, hlava se bouškubala. Co se děje, Alberto? Ptali se jeho týmoví kolegové. Žádná odpověď. Vybočil doleva, ztratil vědomí a sjel ze silnice. Jazyk měl zapadlý a bradu pobitou. Sanitka ho okamžitě odvezla do nemocnice, kde testy odhalily vrozenou vadu, kvůli níž vznikla v jeho těle krevní sraženina. Ta doputovala až do mozku a ohrožovala jej na životě. Podstoupil 2 operace a po druhého v nemocnici navštívili i rodiče. Na ten pohled do smrti nezapomenu. Jejich syn nebyl schopný souvisle mluvit, přesto se mu povedlo dát dokupy větu: kde je vůle, je i cesta. Cyklistiky se odmítl vzdát, místo toho si četl knihu o Lenci Armstrongovi a jeho boji s rakovinou. I ta mu údajně pomohla vrátit se do světa dvoukol. A byl to návrat velký. 3 roky na to už ve 24 vyhrál Tour 2007. Cómo le está apretando Alberto, qué increíble lo que está haciendo Contador. Hay que aguantar un poquito. O rok později zvládl vítězný double Giro s Vueltou a zapsal se do historie. V pouhých 25 letech a za pouhých 14 měsíců ovládl tuto trojkorunu. To nikdo jiný nedokázal. Pak sváděl nezapomenutelné bitvy s Andym Schleckem a vyhrál Tour 2009 a 2010. Jenže právě titul z roku 2010 mu vzali.
kvůli pozitivnímu nálezu kolem buterolu i následně z Gira, které vyhrál o rok později. A to jen proto, že na něm v době vyšetřování neměl startovat. Šlo o 5 pikogramů látky na mililitr moči. Třeba Eddie Merckx to komentoval takto. Co je to za stupiditu diskvalifikovat za 0-0 nic, i když mu nedokázali, že by si to vědomě vzal. Jenže právě na Giro už v barvách Saxobanku předvedl nejdominantnější představení kariéry. Při něm si lidé už ani nekladli otázku, ujede Contador, spíše se sazeli, kde ujede Contador. V Itálii tehdy předvedl, jak si svým charismem umí získat dav. V úvodních etapách malovali tifózy na silnici k jeho jménu i někší stříkačky. Učeli na něj, běhali kolem něj se stejkem naraženým na tyči. On se naopak snažil být k fanoušům ochotný a milý. Když už nabral v pořadí dost velký náskok, přenechával etapová prvenství v horách i svému protivníkovi Jose Rojasovi nebo bývalému pomocníkovi Paulu Trialongovi. Postupně přetáhl na svoji stranu diváky i média. Nakonec porazil o více než 6 minut italské duo Miguel Scarponi a Vincenzo Nibali. Nekonečných 18 měsíců se táhla kauza neúspěšně. Alberto se po nucené pauze stáhl, ztratil jsem víru ve spravedlnost i v cyklistiku. Poté už nebyl tak dominantní, přesto ještě přidal triumf na Vueltě 2012. Ze všech 825 závodních dní jeho kariéry byla právě 17. etapa tehdejší španělské Grand Tour, možná tím nejpamatnějším dnem ze všech. Když tehdy 50 km před cílem zavel k útoku, spousta lidí si klepala na čelo. Když v cíli počítal 3 minuty k dobru na Rodrigueze, pochybovači se mu omlouvali. Vueltu vyhrál ještě v roce 2014, kde naprosto rozstřílel Christophera Froomea. A pak přidal svůj poslední triumf na Giro 2015, kde byl sám proti celé formaci týmu Astana vedený Fabiem Arem a Mikelem Landou, ale i tak dovedl Maňa Rosa do cíle. Přesto chtěl ještě jednou vyhrát starou dámu. Pokoušel se o to v Tinkoffu 2016 a potom v Treku 2017, ale nebylo to ono. Byly to pády a psychická únava, která jej ovisněný třetí Mayo Jones Tour vyřadila. Bylo 8. srpna krátce popolední, když Alberto Contador usedl doma v Madridu na zahradě k zítce a spustil. To za 2 dny zhlédlo více než 200 000 lidí. Poslední 2 roky to nebyl ten pravý El Pistolero, ale na Vuelte jakoby si řekl tak naposled. To, co se během 3 týdnů dělo na Vuelte, nejlépe vystihuje tento komentář. Contadorův manažer povídá: něco takového jsem ještě nezažil, Alberto je na Vuelte letos jako roková hvězda. Lidé na něj čekají všude a on si to užívá. Gracias, Alberto. Znělo to neustále. Stejná prostá věta byla nastříkána na silnicích, vyvěšena z oken, objevovala se na španělských, ale i třeba ekvádorských vlajkách. Jakoby se v Americe loučil Michael Jordan, srovnává Peter Štětina, další cyklista z týmu Trek. Nebylo by dne, kdyby se Alberto nezvedl ze sedla a nezautočil.
Přesto byl v celkovém pořadí až na čtvrtém místě se ztrátou něco přes 4 minuty na Chrise Froome. Ale pak přišla poslední horská etapa závodu a také Contadorova v životě. Výjezd na legendární Alto della Angliru, stoupání dlouhé 13 km se sklony přes 23% je považované za nejprudší stoupání Evropy. Tým Trek se Jarvinsonem Pantanou doveze Contadora pod Angliru a Alberto hned od začátku za to bere. Je to velký boj, chvíli to dokonce vypadá, že je virtuálně nastupník vítězů, ale poté už tým Sunweb s Wilkem Keldermanem a tým Sky začnou postupně stahovat. Přesto Alberto stále na čele tančí v pedálech a pak přijde poslední rovinka a poslední imaginární výstřel z prstů. Druhý den se loučí celé Španělsko a celý cyklistický svět s tímto velikánem. Dnes Alberto komentuje pro španělský Eurosport, píšní žen z jeho rodného Pinta s přáteli a dává jim pořádně zabrat. Většina lidí si až teď, 2 roky po jeho odchodu z profesionálního pelotonu, začala uvědomovat, že odešel, jak říká Christian Pridom, šéf Tour de France, Alberto svými útoky určoval tvář závodu. Cyklista, jenž dokázal útočit i 100 km před páskou, cyklista ze staré školy, jezdící svými pocity navzdory nové éře řízené voltmetry. A cyklista, pro kterého mělo význam pouze první místo, buď vyhraju nebo nic, to byl a vždycky bude Alberto Contador.